5, 4, 3, 2, 1, go. Pravá 4 přes horizont, přímo, potom 100. Levá 6, 80, horizont. 100 skrz dolík. Pravá 4 utáhne 3. Levá 4,5 vynáší 60. Středem přes 2 horizonty, pravá 6. Levá 6, neřeš, 150. Bacha do úzka, levá 5, neřeš, vynáší. Pravá 6, dlouhá, 150. Bacha, středem přes horizont, skočí a brzda levá 1. A pravá 1,5. Do levé 1 dlouhé. A pravá 3 dlouhá, neřeš, otevírá přes horizont, 60. Opatrně pravá 6, do levé 5, neřeš, přes křižovatku. Na horizont. Pravá 6, do levé 6 dlouhé, horizont, 80, horizont. Pravá 6 dlouhá utáhne 5, neřeš, horizont, možná skočí, 60. Odboč pravá 3, neřeš. Horizont možná skočí. Levá 6, do pravé 5 dlouhé. Do levé 3 dlouhé, 60. Pravá 3. Do levé 5 úzké, neřeš, 150. Levá 6. Bacha pravá 6, navnitř u šutry, 200. Pravá 6 přes herboli, levá 5. Pravá 6, 120. Pravá 4 dlouhá, 60. Levá 1,5. Pravá 6,5, horizont. Pravá 6,5, utáhne 4. Levá 6. A horizont. Do pravé 5,5, utáhne 2, neřeš. 60. Levá 2 dlouhá, 60. Pravá 2 dlouhá, neřeš, horizont 80. Levá 5 dlouhá, horizont možná skočí. 80. Bacha, levá 4 dlouhá, středem. Do pravé 5,5, neřeš, popravu přes horizont. Do levé 4 dlouhé. Bacha, do pravé 2 dlouhé, středem. 170. Bacha, skok, pravá 5 úzká, neřeš, levá 6. Do levé 6 dlouhé, 80 přes rebol. Pravá 6. Do levé 6. Do pravé 5 úzké, neřeš. Bacha, levá 2 do úzká. A klouže, jeď středem. Do levé 6, 60, horizont skočí a polevu přes horizont. Bacha, horizont pravá 6, utáhne 5 do úzka. Levá 3 dlouhá, 60. Horizont možná skočí, pravá 3 dlouhá, 60. Levá 2 pokračuje 80, vydeš odpočívadlo. Do pravé 6. Na horizont možná skočí, 60. Polevu přes horizont. Pravá 6 dlouhá, do levé 6. A pravá 2,5, neřeš. Levá 3 dlouhá, pravu přes horizont, 80. Pravá 6 přes malý horizont, do levé 4. 80. Levá 6, 80 přes malý horizont. Levá 6, 80. Pravá 2 dlouhá, neřeš. 150. Bacha, popravu přes horizont. Možná skočí přes křižovatku. Levá 4,5, neřeš. Na malý horizont a skok. Levá 5,5 a pravá 6. Do levé 6 přes herbol do úzka, zůstaň na středu, 60. Levá 6,5 a pravá 5, neřeš. Do levé 5,5. Do pravé 5,5, 80, polevu přes horizont. A pravá 1 dlouhá. Levá 6. Levá 4,5, 60, přes horizont možná skočí. Levá 6 a pravá 1 dlouhá. Horizont. Levá 5, pravá 4 skrz dolík, neřeš. Levá 6, pokračuje 80. Utáhne 5, 60. Pravá 2,5. A pravá 6. Levá 6, 130. Popravu přes křižovatku, přes herbol do úzka, 100. Pravá 6, bacha zpomal, 60 přes horizont. Pravá 4, neřeš. A levá 5 dlouhá přes křižovatku. Pravá 6 a levá 6. Bacha 100, polevu přes horizont. Pravá 4 dlouhá, neřeš. Bacha do levé 6, horizont možná skočí. Levá 6, vnitřkem. Pravá
6, levá 6 a levá 4,5, pravá 5, neřeš, 100, levá 1 dlouhá, utáhne a pak do úzká, 60, pravá 6, 60, levá 6, 60, levá 6 a bacha hrbol do úzka, levá 6, pravá 6, pokračuje 80, utáhne 5 a pokračuje. Do levé 3 dlouhé a pravá 6, pak polevu přes malý horizont, 60, popravu přes horizont a bacha levá 6, do pravé 1, pokračuje 100, 80, pravá 4 do úzka, levá 5,5, 80 horizont, pravá 6 dlouhá, do levé 6 a pravá 6 dlouhá, odboč do levé 1, do levé 4, pokračuje 80, pravá 1 dlouhá, 80, levá 5 neřeš, pravá 4 pokračuje 80 přes horizont, pravá 6, do levé 3 a pravá 4,5 a levá 5 a pravá 6, 60, polevu přes horizont, 120 do cíle. No, dávám, ale mám 50 sekund ztrátu. Five, four, three, 2, 1, go. Pravá 4,5, do levé 5, 60. Do pravé 3 dlouhé. A levá 2,5, neřeš. Pravá 6, dlouhá 80. Levá 6, 80, přes horizont skočí. Levá 6, 60. Pravá 2, pokračuje 100. 60. Levá 4 dlouhá 100, přes horizont možná skočí. Bacha, pravá 3,5 do úzka. Do levé 6,5, neřeš, 80, horizont. Pak polevu přes skok. Bacha do pravé 5, pak 80. Utáhne 2 do úzka a klouže. Do levé 6,5, neřeš. Pravá 6, levá 6, 80. Pravá 6, pokračuje 80 a utáhne 5. Levá 5 vynáší, 80, horizont možná skočí, 120, skrz dolík. Levá 3,5, neřeš, vynáší. Do pravé 4,5, neřeš, 60, levá 6 přes horizont, bacha do úzka, levá 5,5, do pravé 4 dlouhé, 80, horizont možná skočí. A pravá 6, pokračuje 100, 60 horizont, a levá 2 dlouhá. Do pravé 5 dlouhé, utáhne 3, 80. Levá 2, neřeš, otevírá, dlouhá. Na malý horizont možná skočí a pravá 5 a levá 4,5, neřeš, na horizont možná skočí a bacha levá 6, i hned odboč pravá 1,5, neřeš. A levá 4 dlouhá, 80 krzolí. Hrbol levá 6 a pravá 5,5 do levé 6, 100 popravu skrz dolík. Levá 6, neřeš, pravá 5 do levé 6, 80, pravá 4 úzká. Do levé 3, neřeš. Do pravé 4, pokračuje 80. Do levé 5,5, pravá 6, bacha popravu přes horizont. Odboč levá 4 dlouhá, neřeš, 100. Popravu přes horizont. Do levé 5 pokračuje 100 a horizont 100. Horizont a do úzka. Pravá 5 utáhne 4 a levá 5 horizont.
Odboč do pravé 4, neřeš. Levá 6, 60, horizont. Levá 4 dlouhá, neřeš, utáhne 3. Pravá 1,5, neřeš. Do levé 1,5. A pravá 1,5. 80, středem přes horizont, 100. Bacha do úzká, levá 6 přes horizont, pravá 5, neřeš, 100. Bacha do úzká, pravá 6 dlouhá, přes horizont a levá 6. Pak středem přes 2 horizonty, bacha brzda 60, pravá 3,5 a levá 4,5. 100 skrz dolík. Horizont možná skočí. Zdravím, Veaman. Five, four, three, two, one, go. 60 horizont, pravá 6 a levá 5. Do pravé 4,5. Do levé 4 dlouhé. Do pravé 3. Do levé 6, horizont. A levá 5 přes horizont, otevírá. Horizont utáhne, pravá 4, neřeš. 100. Levá 1 dlouhá, horizont. Do pravé 3 dlouhé. Odboč do pravé 1. Do levé 6 pokračuje 80, malý horizont. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 6 dlouhé přes hrbol. Horizont 80. Pravá 5,5. A levá 4, 60. Popravu přes horizont. Levá 1 pokračuje 100. Do pravé 6, pak polevu přes horizont. Do pravé 6 přes horizont možná skočí 80. Levá 6, do pravé 5 utáhne 2. Do levé 5 pokračuje 80. Bacha do úzka 60 horizont. Pravá 6 dlouhá pokračuje přes horizont, možná skočí 80. Pravá 5 přes horizont možná skočí, neřeš, 60 do úzka. Levá 5,5, 60. Pravá 5,5, utáhne 3 dlouhá, neřeš, 80. Levá 6, do pravé 4 úzké, neřeš. A pravá 5, levá 6, horizont pravá 6 a horizont a pravá 6. Bacha do levé 5 dlouhé, neřeš, středem přes horizont do úzka, 60. Pravá 6,5, levá 6, 80, polevu přes křižovatku, pravá 6,5, levá 5,5, neřeš, 250. Středem přes malý horizont, přes křižovatku, 100, bacha zpomal na velký hrbol a pravá 4. Levá 5, a levá 5, utáhne 3, neřeš, 100. Bacha, pravá 5 dlouhá do úzka, neřeš. A levá 3, neřeš, skrz dolík. A pravá 5, horizont. Levá 1,5, neřeš. Pravá 6, 60, hrbol. A pravá 5 dlouhá, otevírá. Do levé 2,5, neřeš, 60. Levá 6, do pravé 5 dlouhé. Do levé 5,5, do úzka. Do pravé 5, 60. Pravá 6 přes hrboly, 60. Levá 6, pravá 5,5, 80 přes 2 malé skoky. Bacha, do pravé 4, neřeš, polevu přes horizont. 130. Levá 2 utáhne 1, neřeš, 80. Pravá 6, 120. Pravá 6, 60. Pravá 4,5, do levé 5, 60. Do pravé 3 dlouhé. A levá 2,5, neřeš. Pravá 6, dlouhá 80. Levá 6, 80 přes horizont skočí. Levá 6, 60. Pravá 2, pokračuje 100. 60. Levá 4 dlouhá, 100 přes horizont možná skočí.
Bacha, pravá 3,5 do úzka. Do levé 6,5, neřeš, 80, horizont. Pak polevu přes skok. Bacha do pravé 5, pak 80, utáhne 2 do úzka a klouže. Do levé 6,5, neřeš. Pravá 6, levá 6, 80. Pravá 6, pokračuje 80 a utáhne 5. Levá 5 vynáší, 80, horizont možná skočí. Five, four, three, two, one, go. Pravá 4 přes horizont, přímo, potom 100. Levá 6, 80, horizont. 100 skrz dolík. Pravá 4 utáhne 3. Levá 4,5 vynáší 60. Středem přes 2 horizonty, pravá 6. Levá 6, neřeš, 150. Bacha do úzka, levá 5, neřeš, vynáší. Pravá 6 dlouhá, 150. Bacha středem přes horizont, skočí a brzda levá 1. A pravá 1,5. Do levé 1 dlouhé. A pravá 3 dlouhá, neřeš, otevírá přes horizont, 60. Opatrně pravá 6, do levé 5, neřeš, přes křižovatku. Na horizont. Pravá 6, do levé 6 dlouhé, horizont, 80, horizont. Pravá 6 dlouhá utáhne 5, neřeš, horizont, možná skočí, 60. Odboč pravá 3, neřeš. Horizont možná skočí. Levá 6, do pravé 5 dlouhé, do levé 3 dlouhé, 60. Pravá 3, do levé 5 úzké, neřeš. 150. Levá 6. Bacha pravá 6, na vnitřku šutry 200. Pravá 6 přes herboli, levá 5. Pravá 6, 120. Pravá 4 dlouhá, 60. Levá 1,5. Pravá 6,5, horizont. Pravá 6,5. Utáhne 4. Levá 6. A horizont. Do pravé 5,5. Utáhne 2, neřeš. 60. Levá 2 dlouhá, 60. Pravá 2 dlouhá, neřeš. Horizont 80. Levá 5 dlouhá, horizont možná skočí. 80. Bacha, levá 4 dlouhá, středem. Do pravé 5,5, neřeš, popravu přes horizont. Do levé 4 dlouhé. Bacha, do pravé 2 dlouhé, středem. 170. Bacha, skok, pravá 5 úzká, neřeš, levá 6. Do levé 6 dlouhé, 80 přes hrbol. Pravá 6. Do levé 6. Do pravé 5 úzké, neřeš. Bacha, levá 2 do úzka. A klouže, jeď středem. Do levé 6, 60, horizont skočí a polevu přes horizont. Bacha, horizont pravá 6, utáhne 5 do úzka. Levá 3 dlouhá, 60. Horizont možná skočí, pravá 3 dlouhá, 60. Levá 2 pokračuje 80, vyneš odpočívadlo. Do pravé 6. Na horizont možná skočí, 60. Polevu přes horizont. Pravá 6 dlouhá, do levé 6. A pravá 2,5, neřeš. Levá 3 dlouhá, pravu přes horizont, 80. Pravá 6 přes malý horizont, do levé 4. 80. Levá 6, 80 přes malý horizont.
Zdravím, Kubíne. 5, 4, 3, 2, 1, go. Bacha, levá 4 dlouhá, středem. Do pravé 5,5, neřeš, popravu přes horizont. Do levé 4 dlouhé. Bacha, do pravé 2 dlouhé, středem. 170. Bacha, skok, pravá 5 úzká, neřeš, levá 6. Do levé 6 dlouhé, 80 přes rbol. Pravá 6. Do levé 6. Do pravé 5 úzké, neřeš. Bacha, levá 2 do úzká. A klouže, jeď středem. Do levé 6, 60, horizont skočí a polevu přes horizont. Bacha, horizont pravá 6, utáhne 5 do úzka, levá 3 dlouhá, 60. Horizont možná skočí, pravá 3 dlouhá, 60. Levá 2 pokračuje 80, vyneš odpočívadlo. Do pravé 6. Na horizont možná skočí, 60, polevu přes horizont. Pravá 6 dlouhá, do levé 6. A pravá 2,5, neřeš. Levá 3 dlouhá, pravu přes horizont, 80. Pravá 6 přes malý horizont, do levé 4. 80. Levá 6, 80 přes malý horizont. Levá 6, 80. Pravá 2 dlouhá, neřeš. 150. Bacha, popravu přes horizont. Možná skočí přes křižovatku. Levá 4,5, neřeš. Na malý horizont a skok. Levá 5,5 a pravá 6. Do levé 6 přes rbol do úzka, zůstaň na středu, 60. Levá 6,5 a pravá 5, neřeš. Do levé 5,5. Do pravé 5,5, 80, polevu přes horizont a pravá 1 dlouhá. Levá 6. Levá 4,5, 60, přes horizont možná skočí. Levá 6 a pravá 1 dlouhá. Horizont. Levá 5, pravá 4 skrz dolík, neřeš. Levá 6, pokračuje 80, utáhne 5, 60. Pravá 2,5 a pravá 6. Levá 6, 130. Popravu přes křižovatku, přes rbol do úzka, stop. Pravá 6, bacha zpomal, 60 přes horizont. Pravá 4, neřeš. A levá 5 dlouhá přes křižovatku. Pravá 6 a levá 6. Bacha 100, polevu přes horizont. Pravá 4 dlouhá, neřeš. Bacha do levé 6, horizont možná skočí. Levá 6, vnitřkem. Pravá 6, levá 6 a levá 4,5. Pravá 5, neřeš, 100. Turn back round. Levá 1 dlouhá, utáhne a pak do úzka, 60. Pravá 6, 60. Levá 6, 60. Levá 6 a bacha hrbou do úzka. Levá 6, pravá 6. Pravá 6, pokračuje 80, utáhne 5 a pokračuje do levé 3 dlouhé. A pravá 6. Pak polevu přes malý horizont, 60, popravu přes horizont. A bacha levá 6. Do pravé 1, pokračuje 100. 80. Pravá 4 do úzka. Levá 5,5. 80 horizont. Pravá 6 dlouhá, do levé 6. A pravá 6 dlouhá. Odboč do levé 1. Do levé 4 pokračuje 80. Pravá 1 dlouhá, 80. Levá 5 neřeš, pravá 4 pokračuje 80 přes horizont. Pravá 6, do levé 3 a pravá 4,5 a levá 5 a pravá 6, 60, polevu přes horizont, 120 do cíle. Jo, sázím do lesa.
5, 4, 3, 2, 1, go. 60 horizont, pravá 6. A levá 5. Do pravé 4,5. Do levé 4 dlouhé. Do pravé 3. Do levé 6, horizont. A levá 5 přes horizont, otevírá. Horizont táhne, pravá 4, neřeš. 100. Levá 1 dlouhá, horizont. Do pravé 3 dlouhé. Odboč do pravé 1. Do levé 6 pokračuje 80, malý horizont. Do pravé 6 dlouhé. Do levé 6 dlouhé přes hrbol. Horizont 80. Pravá 5,5. A levá 4, 60. Popravu přes horizont. Levá 1 pokračuje 100. Do pravé 6. Pak polevu přes horizont. Do pravé 6 přes horizont možná skočí 80. Levá 6. Do pravé 5 utáhne 2. Do levé 5 pokračuje 80. Bacha do úzka 60 horizont. Pravá 6 dlouhá pokračuje přes horizont, možná skočí 80. Pravá 5 přes horizont možná skočí, neřeš 60 do úzka. Levá 5,5 60. Pravá 5,5 utáhne 3 dlouhá, neřeš 80. Levá 6. Do pravé 4 úzké, neřeš. A pravá 5. Levá 6. Horizont pravá 6 a horizont a pravá 6. Bacha do levé 5 dlouhé, neřeš. Středem přes horizont do úzka 60. Pravá 6,5. Levá 6 80. Polevu přes křižovatku. Pravá 6,5. Levá 5,5 neřeš. 250. Středem přes malý horizont, přes křižovatku 100. Bacha zpomal na velký hrbol a pravá 4. Levá 5. A levá 5 utáhne 3, neřeš 100. Bacha, pravá 5 dlouhá do úzka, neřeš. A levá 3 neřeš, skrz dolík. A pravá 5 horizont. Levá 1,5 neřeš. Pravá 6 60 hrbol a pravá 5 dlouhá otevírá. Do levé 2,5 neřeš 60. Levá 6. Do pravé 5 dlouhé. Do levé 5,5 do úzka. Do pravé 5 60. Pravá 6 přes hrboly 60. Levá 6. Pravá 5,5 80 přes 2 malé skoky. Bacha do pravé 4 neřeš, polevu přes horizont 130. Levá 2 utáhne 1, neřeš 80. Pravá 6 120. Pravá 6 60. Pravá 4,5 do levé 5 60. Do pravé 3 dlouhé. A levá 2,5 neřeš. Pravá 6 dlouhá 80. Levá 6 80 přes horizont skočí. Levá 6 60. Pravá 2 pokračuje 100. 60. Levá 4 dlouhá 100 přes horizont možná skočí. Bacha, pravá 3,5 do úzka. Do levé 6,5 neřeš 80 horizont. Pak polevu přes skok. Bacha do pravé 5, pak 80. Utáhne 2 do úzka a klouže. Do levé 6,5 neřeš. Pravá 6, levá 6 80. Pravá 6 pokračuje 80 a utáhne 5. Levá 5 vynáší 80, horizont možná skočí 120 skrz dolík. Levá 3,5 neřeš, vynáší. Do pravé 4,5 neřeš 60, levá 6 přes horizont. Bacha do úzka, levá 5,5. Do pravé 4 dlouhé 80, horizont možná skočí. A pravá 6 pokračuje 100. 60 horizont. A levá 2 dlouhá. Do pravé 5 dlouhé utáhne 3, 80. Levá 2 neřeš, otevírá. Dlouhá. Na malý horizont možná skočí. A pravá 5. A levá 4,5 neřeš. Na horizont možná skočí. A bacha levá 6. I hned odboč pravá 1,5 neřeš. A levá 4 dlouhá 80 skrz dolík. Hrbol levá 6 a pravá 5,5 do levé 6, 100 popravu skrz dolík. Levá 6,
6, neřeš, pravá 5, do levé 6, 80, pravá 4 úzká. Do levé 3, neřeš. Do pravé 4, pokračuje 80. Do levé 5,5, pravá 6, bacha popravu přes horizont. Odboč levá 4 dlouhá, neřeš, 100. Popravu přes horizont. Do levé 5 pokračuje 100. A horizont 100. Horizont a do úzka. Pravá 5 utáhne 4. A levá 5, horizont. Odboč do pravé 4, neřeš. Levá 6, 60, horizont. Levá 4 dlouhá, neřeš, utáhne 3. Pravá 1,5, neřeš. Do levé 1,5. A pravá 1,5. 80, středem přes horizont, 100. Bacha do úzka, levá 6 přes horizont, pravá 5, neřeš, 100. Bacha do úzka, pravá 6 dlouhá, přes horizont a levá 6. Pak středem přes 2 horizonty, bacha brzda 60, pravá 3,5 a levá 4,5, 100 skrz dolík. Horizont možná skočí. Díky, Kubíne. Všechno v noci. Paráda. Five, 4, 3, 2, 1, go. Levá 6, 80 skrz dolík, pravá 6, do levé 4, do pravé 2 dolů. Možná skočí přes křižovatku. Levá 6 skrz dolík, 200. Levý vracák, neřeš. 130. Pravá 6,5. 250. Bacha brzda kope, levá kosa, neřeš. Do pravého vracáku. 100. Pravá 5,5, neřeš. Do levé 4 dlouhé. 100. Bacha pravá 6 i hned do levého vracáku. Nahoru. Pravý vracák. 60. Pravá 4, utáhne 3, neřeš. A levá 2,5 středem, kope. A levá 3 přes křižovatku branou. Pravá 5 dlouhá přes křižovatku. Horizont. Levá 5. A pravá 5 skrz dolík. 40. Dolík. 100. Bacha brzda, odboč do pravé kosy, neřeš. Odboč do levé ostré dlouhé. Odboč do pravé 1, neřeš.
is on the rim. 100 přes křižovatku. 60. Bacha, levá 5 kope, neřeš, drž. 60 horizont. Pravá 6 přes křižovatky. Levá 3 dlouhá, neřeš. 60 popravu. Levá 6 neřeš, 80 horizont. Bacha, pravá 3 vnitřkem, neřeš, venku šutry. 100 skrz dolí, přes křižovatku. Odboč pravá 5, řeš, 60. Levá 6 pokračuje 150, horizont. 80, když počívadla. Bacha, odboč do pravé 2, neřeš. I hned levá 1, neřeš. 170. Pravá 5 dlouhá, neřeš. Odboč do levé 1, golík. Neřeš. 40 přes křižovatku. 80, levá 4 dlouhá. A pravá 6 utáhne 3 přes křižovatku. Otevírá 100. Levá 4 neřeš. Středem přes křižovatku venku šutry. 60 horizont. Fuj, to je šílený stroj. No, bez světel. Děkuju balónku za host. 5, 4, 3, 2, 1, go. Bacha, brzda, odboč do levé ostré, neřeš, branou. 200. Bacha, úzký retardér, najít zleva, 150. Bacha, úzký retardér, najít zprava, 150. Bacha, odboč dolů do pravého otevřeného vracáku, neřeš, šutry na výjezdu. 130, skrz dolík. Levá 5. A odboč pravá 2 vnitřkem, vynáší. 130 přes křižovatku. Odboč levá ostrá dolů, branou, 80. Pravá 6. A levá 6, 170. Bacha, odboč do levé 4, neřeš. 100 nahoru. Horizont. 150. Bacha, odboč pravá 4, neřeš. Horizont 250 skrz dolík. Bacha, brzda, odboč pravá ostrá, neřeš. Šutry na vnitřku i na výjezdu. Odboč do levé 3, neřeš. Břeh na výjezdu. Levá 6, 150. Bacha, bacha, levá 6, i hned odboč do pravé ostré, neřeš. 100. Horizont. Pravá 6 přes křižovatku, kope. 100. Možná skočí, 100. Bacha, brzda, úzký pravý vracák v kolobalíku. Levá 6. Pravá 6. 60 dolík. Levá 5 přes křižovatku. Opatrně, pravá 4 neřeš. Opatrně do levé 5 přes křižovatku, venku šutry. Pravá 6 dlouhá, 80. Levá 5 půl. Pravá 6 přes křižovatku. 80 přes křižovatku. Bacha, odboč levá 1, neřeš. A odboč levá 1 přes horizont, neřeš. 300. Levá 6, 200 skrz dolík. Středem přes velký skok, 200.
skočí, klame. Brzda, odboč pravá, ostrá, neřeš, bacha, šutry na výjezdu. 80. Odboč pravá, 1, neřeš, bacha, šutry na výjezdu. 100 přes křižovatku. 80 horizont, levá 6 přes křižovatku, 150. Pravá 5, neřeš, přes křižovatku. Levá 5 přes křižovatku, 100 a jsme v cíli. Five, 4, 3, 2, 1, go. 200 přes křižovatku. Pravá 5. Do levé 5, neřeš, přes křižovatku. 100, jeď. Horizont přes křižovatku. Do pravé 6 přes horizont a přes křižovatku. 80. Odboč do levé 1, neřeš, 80. Odboč do levé 1, neřeš, 80. Levá 6 přes horizont vnitřkem. 150 skrz dolík a horizont přes křižovatku. Opatrně možná skočí přes křižovatku, 80 přes křižovatku. Pravá 6, 100. Horizont a horizont. Bacha, brzda, odboč pravá 1, neřeš. Odboč do pravé 1, neřeš, přes křižovatku, 80. Přes křižovatku, 80. Levá 6. Pravá 4 přes křižovatku, 80. Levá 5. 100 přes křižovatky. Pravá 5 přes horizont. Opatrně levá 3, neřeš, přes křižovatku. Bacha, bacha, dolík, pravá 5 a ihned levý vracák okolo balíku vnitřkem. Šutry na výjezdu. 200. Horizont možná skočí, 80. Křižovatka kope. Do levé 6 dlouhé, kope a pak horizont. Bacha, brzda, levá 3. Pravá 6, 130. Bacha, pravá 5. A odboč pravá 4, neřeš. Odboč do levé ostré, neřeš, vnitřkem. Šutry na výjezdu. 250 horizont. A bacha, horizont, ihned levá 5, neřeš. 250 dolů. Odboč pravá 4 do úzka skrz dolík, neřeš. 80 horizont. Do pravé 5. Levá 6. Bacha, brzda, odboč pravá ostrá, klame. 40 přes křižovatku. 80. Odboč levá 1 dlouhá, řeš. 60. Pravá 5 dlouhá, 100 skrz dolík. Opatrně odboč levá 1, neřeš, otevírá. 100. Bacha, úzký retardér, najít zprava, 150. Bacha, úzký retardér, najít zleva, 200. Opatrně odboč pravá ostrá, neřeš, nákladák na výjezdu. 60, horizont. Přes křižovatku. Pravá 3, neřeš. 100 skrz dolík, přes křižovatku. Levá 5, utáhne 3, neřeš. 60.
otevírá přes křižovatku. Dolů. Odboč pravá ostrá, neřeš, 80. Levá 5 dlouhá, neřeš, 150. Bacha, odboč pravá 2, neřeš. I hned odboč levá 4, neřeš. 150, vydeš odpočívadla. Pravá 5, pokračuje 100. Bacha, odboč do levé 5, vynáší na výjezdu středem. Přes křižovatku 80, horizont. Levá 4 přes horizont, neřeš, 80. Pravá 6, neřeš, 80. Dolík kopem, pravá 3,5, neřeš, přes křižovatku. Levá 6 přes křižovatku, neřeš. A dolík, pravá 5, 60 přes křižovatku, 80, horizont. Odboč do levé 2, neřeš. 100. Bacha brzda, odboč do pravého otevřeného vracáku, neřeš. Odboč do levé kosy, neřeš. 150. Horizont přes křižovatku. Levá 5, do pravé 5 přes horizont. Bacha do levé 5 dlouhé, brzda branou. Odboč do pravé 3, neřeš. A pravá 5, utáhne 4 skrz dolík. Do levé 4 dlouhé, neřeš, otevírá. 80. Bacha, levý vracák, dolů. Do pravé kosy a dolů. Do levé 6, 60. Pravá 6, 80. Opatrně pravá 4, šutry na výjezdu. Levá 5, 100 skrz dolík. Bacha, brzda, levý otevřený vracák. Dolů. Do pravého vracáku, neřeš, 200. Levá 5 přes horizont klame, 100 a dolů. Bacha, brzda, odboč do pravého otevřeného vracáku, neřeš, 80. Horizont 80, pravá 6, skrz dolík, 100. Bacha, bacha, polevu přes křižovatku, možná skočí, středem, šutry na výjezdu. Skrz dolík, pravá 6 a do cíle. Můžeš to rozložit na víc dnů. Five, 4, 3, 2, 1, go. Levá 6, 80 skrz dolík, pravá 6, do levé 4, do pravé 2 dolů. Možná skočí přes křižovatku. Levá 6 skrz dolík, 200. Levý vracák, neřeš. 130. Pravá 6,5. 250. Bacha brzda kope, levá kosa, neřeš. Do pravého vracáku. Water tempers higher. 100. Pravá 5,5, neřeš. Do levé 4 dlouhé. 100. Bacha pravá 6, i hned do levého vracáku. Nahoru. Pravý vracák. 60. Pravá 4, utáhne 3, neřeš. Ale levá 5,5,
Středem, kope. A levá 3 přes křižovatku branou. Pravá 5 dlouhá přes křižovatku. Horizont. Levá 5. A pravá 5 skrz dolík. 40. Dolík. 100. Bacha brzda, odboč do pravé kosy, neřeš. Odboč do levé ostré dlouhé. 100. Odboč do pravé 1, neřeš. 100 přes křižovatku. 60. Bacha, levá 5 kope, neřeš, drž. Pravá 6 přes křižovatky. Levá 3 dlouhá, neřeš. 60 popravu. Levá 6 neřeš, 80 horizont. Bacha, pravá 3 vnitřkem, neřeš, venku šutry. 100 skrz dolík přes křižovatku. Odboč pravá 5, řeš, 60. Levá 6 pokračuje 150 horizont. 80, vyneš odpočívadla. Bacha, odboč do pravé 2, neřeš. I hned levá 1, neřeš. 170. Pravá 5 dlouhá, neřeš. Odboč do levé 1, dolík. Neřeš. 40 přes křižovatku. 80. Levá 4 dlouhá. A pravá 6 utáhne 3 přes křižovatku. Otevírá 100. Levá 4 neřeš. Středem přes křižovatku venku šutry. 60 horizont. Bacha brzda, odboč do levé ostré, neřeš, branou. 200. Bacha, úzký retardér, najď zleva, 150. Bacha, úzký retardér, najď zprava, 150. Bacha, odboč dolů do pravého otevřeného vracáku, neřeš, šutry na výjezdu. 130, skrz dolík. Levá 5. A odboč pravá 2 vnitřkem, vynáší. 130 přes křižovatku. Odboč levá ostrá dolů, branou, 80. Pravá 6. A levá 6, 170. Bacha, odboč do levé 4, neřeš. 100 nahoru. Horizont. 150. Bacha, odboč pravá 4, neřeš. Horizont 250 skrz dolík. Bacha brzda, odboč pravá ostrá, neřeš. Šutry na vnitřku i na výjezdu. Odboč do levé 3, neřeš. Řek na výjezdu. Levá 6, 150. Bacha, bacha, levá 6, i hned odboč do pravé ostré, neřeš. 100. Horizont. Pravá 6 přes křižovatku, kope. 100. Možná skočí. 100. Bacha brzda, úzký pravý vracák okolo balíku. Levá 6. Pravá 6. 60 dolík. Levá 5 přes křižovatku. Opatrně, pravá 4 neřeš. Opatrně do levé 5 přes křižovatku, venku šutry. Pravá 6 dlouhá, 80. Levá 5 půl. Pravá 6 přes křižovatku. 80 přes křižovatku. Bacha, odboč levá 1, neřeš. A odboč levá 1 přes horizont, neřeš. 300. Levá 6, 200 skrz dolík. Středem přes velký skok, 200. Bacha, pravá 5 přes horizont, možná skočí, klame. Brzda, odboč pravá ostrá, neřeš. Bacha, šutry na výjezdu. 80.
neřeš, bacha, šutry na výjezdu. 100 přes křižovatku. 80 horizont, levá 6 přes křižovatku, 150. Pravá 5, neřeš, přes křižovatku. Levá 5 přes křižovatku, 100 a jsme v cíli. Five, four, three, two, one, go. Opatrně odboč levá 1, neřeš, otevírá. Bacha, úzký retardér, najít zprava, 150. Bacha, úzký retardér, najít zleva, 200. Opatrně odboč pravá, ostrá, neřeš, nákladák na výjezdu. 60 horizont, přes křižovatku, pravá 3, neřeš. 100 skrz dolík, přes křižovatku, levá 5, utáhne 3, neřeš, 60. Pravá 3 dlouhá, otevírá přes křižovatku, dolů, odboč pravá ostrá, neřeš, 80. Levá 4, neřeš. 150, vydeš od počívadla. Pravá 5, pokračuje 100. Bacha, odboč do levé 5, vynáší, na výjezdu středem. Přes křižovatku 80, horizont. Levá 4 přes horizont, neřeš, 80. Pravá 6, neřeš, 80. Dolík kope, pravá 3,5, neřeš, přes křižovatku. Levá 6 přes křižovatku, neřeš. A dolík, pravá 5, 60 přes křižovatku, 80, horizont. Odboč do levé 2, neřeš. 100. Bacha brzda, odboč do pravého otevřeného vracáku, neřeš. Odboč do levé kosy, neřeš. 150. Horizont přes křižovatku, levá 5, do pravé 5 přes horizont. Bacha, do levé 5 dlouhé, brzda, branou. Odboč do pravé 3, neřeš. A pravá 5, utáhne 4, skrz dolík. Do levé 4 dlouhé, neřeš, otevírá. 80. Bacha, levý vracák, dolů. Do pravé kosy a dolů. 60, pravá 6, 80, opatrně pravá 4, šutry na výjezdu. Levá 5, 100 skrz dolík. Bacha, brzda, levý otevřený vracák. Dolů. Do pravého vracáku, neřeš, 200. Levá 5 přes horizont klame, 100 a dolů. Bacha brzda, odboč do pravého otevřeného vracáku, neřeš, 80. Horizont 80, pravá 6, skrz dolík, 100. Bacha, bacha, polevu přes křižovatku, možná skočí, středem, šutry na výjezdu. Pravá 6 do cíle.
To je utrpení s tím vozem. Five, four, three, two, one, go. 200 přes křižovatku. Pravá 5. Do levé 5, neřeš, přes křižovatku. 100, jeď. Horizont přes křižovatku. Do pravé 6 přes horizont a přes křižovatku. 80. Odboč do levé 1, neřeš, 80. Odboč do levé 1, neřeš, 80. Levá 6 přes horizont vnitřkem. 150 skrz dolík a horizont přes křižovatku. Opatrně možná skočí přes křižovatku, 80 přes křižovatku. Pravá 6, 100. Horizont a horizont. Bacha, brzda odboč pravá 1, neřeš. Odboč do pravé 1, neřeš, přes křižovatku, 80. Přes křižovatku 80, levá 6, pravá 4 přes křižovatku 80, levá 5, 100 přes křižovatky, pravá 5 přes horizont, opatrně levá 3 neřeš přes křižovatku, bacha, bacha, dolík, pravá 5 a ihned levý vracák okolo balíku vnitřkem, šutry do výjezdu. 200. Horizont možná skočí, 80. Křižovatka kope. Do levé 6 dlouhé, kope. A pak horizont. Bacha brzda, levá 3. Pravá 6, 130. Bacha pravá 5. A odboč pravá 4, neřeš. Odboč do levé ostré, neřeš, vnitřkem. Šutry na výjezdu. 250 horizont. A bacha, horizont, hned levá 5, neřeš. 250 dolů. Odboč pravá 4 do úzka skrz dolík, neřeš. 80 horizont. Do pravé 5. Levá 6. Bacha brzda, odboč pravá ostrá, klame. 40 přes křižovatku. 80. Odboč levá 1 dlouhá, řeš. 60. Pravá 5 dlouhá, 100 skrz dolík. Šílené. Dám si jedno Finsko na dobrou noc a půjdu spát. Five, four, three, two, one, go. Pravá 6 přes horizont, 130. Levá 4 vnitřkem, 40. Pravá 6 přes horizont, neřeš. 100 na malé horizonty. Do levé 3 dlouhé, otevírá přes horizont. 40. Horizont, levá 3 dlouhá. Horizont, do pravé 4,5.
60, levá 6 přes horizont, možná skočí, 80, pravá 6, utáhne 3 přes horizont, 100, horizont přes křižovatku, pravá 3 přes horizont Měckem, 80, horizont a pravá 5 přes horizont skočí, 60, horizont možná skočí, levá 5 a horizont skočí, do pravé 6 dlouhé přes horizont a křižovatku kope a pravá 6, horizont možná skočí a levá 3 dlouhá a horizont, levá 6 skrz dolík a horizont skočí a pravá 6 přes horizont utáhne 5, přes křižovatku levá 6 neřeš, horizont, do pravé 5, levá 6 skrz dolík a pravá 5 přes horizont možná skočí, zůstaň vpravo, levá 6 neřeš 80, pravá 6 přes horizont a levá 4 dlouhá, horizont a pravá 6 přes horizont a křižovatku pokračuje a utáhne 4 dlouhá, 60, pravá 3 přes křižovatku, otevírá přes 2 horizonty, polevu skrz dolík, horizont, pravá 5 přes křižovatku a horizont a levá 6 skrz dolík na horizont středem 40, popravu přes dlouhý horizont, možná skočí, levá 6 přes rbol a horizont, opatrně pravá 6 utáhne 4 přes horizont, možná skočí, do levé 4,5, neřeš 40, pravá 5 přes křižovatku Vnitřkem, přes horizont skočí a bacha, levá 4,5, Vnitřkem, šutry na výjezdu. A horizont možná skočí, do pravé 4 dlouhé, utáhne 3, do levé 3,5 a horizont možná skočí, 140 přes křižovatku, horizont, pravá 5 dlouhá přes most, neřeš. Levá 4 dlouhá přes křižovatku, otevírá a utáhne přes horizont, neřeš. 40 přes křižovatku, horizont, pravá 3 neřeš, 100 přes křižovatku, horizont, 100, pravá 4 dlouhá otevírá přes horizont na křižovatku, horizont, 140, horizont středem možná skočí, na horizont středem skočí, 60, bacha pravá 6 přes křižovatku, pak středem na velký skok a horizont skočí, 150 přes hrboly, přes křižovatku, hrbol, levá 6, na horizont středem možná skočí a horizont a popravu přes horizont a horizont, 40, horizont možná skočí a horizont do levé 6 skrz dolík, pokračuje přes horizont, 200 přes křižovatku, pravá 6 přes horizont a bacha pravá 5 přes horizont možná skočí, 40 polevu přes horizont, na horizont středem a na další taky středem možná skočí, 40, malý horizont možná skočí a horizont, 100 přes křižovatku, levá 6 přes hrbol a pokračují 100 přes skok, 100, pravá 4 přes dlouhý horizont, 40, horizont skočí, 200, na horizont středem, do levé 6, dál 100, levá 2, 100, horizont, skok, 80, malý horizont, 120, horizont, a pravá 5 utáhne 4 a otevírá přes horizont, a levá 6 skrz dolík, na horizont skočí 100, bacha dlouhý horizont skočí, i hned levá 4,5, horizont skočí, horizont 100, levá 5 přes horizont, opatrně do pravé 2, a levá 6 skrz dolík, do pravé 6, 80 přes křižovatku, levá 6 přes horizont, utáhne 3,5, 60, pravá 5,5, a levá 5 dlouhá přes horizont, 60, pravá 3 dlouhá přes hrboly, 40, bacha pravá 4 přes horizont, zůstaň vpravo a přímo, do pravé 4 přes horizont, možná skočí, neřeš, 80, opatrně levá 6 dlouhá přes horizont, a levá 3,5 otevírá přes křižovatku, 250 přímo skrz dolík, pravá 4 dlouhá přes horizont, 140, horizont možná skočí, 40, opatrně pravá 6 dlouhá přes horizont, kope, do levé 6, 200, levá 5 dlouhá přes horizont, Vnitřkem možná skočí, 150, bacha pravá 4 přes horizont, možná skočí přes křižovatku, neřeš, 100, levá 5 dlouhá přes 2 malé horizonty, 80, dlouhý horizont, pravá 3,5, bacha na velký horizont středem, pravá 6, horizont 40, levá 4,5, přes horizont neřeš 80, pravá
5 přes horizont, možná skočí, neřeš, 60. Bacha, přímo přes skok, 120. Pravá 4 dlouhá, otevírá přes rbol a utáhne 40, levá 4 dlouhá, otevírá, odboč do levé ostré dlouhé, neřeš. 60, pravá 6, přes křižovatku, horizont, 80 krstolí. Levá 5 přes horizont, 100. Pravá 6. A bacha na horizont středem skočí. A rbol, 60. Bacha popravu přes horizont skočí, 40, levá 5 dlouhá vnitřkem. Otevírá přes horizont, 100. Pravá 4 dlouhá přes křižovatku, 60 přes malé horizonty. Do levé 6 skrz dolík a pokračuj přes horizont, skočí 40, pravá 5 půl, 80, na horizont středem 150, skrz dolík, horizont středem skočí 200, pravá 4 půl, přes horizont možná skočí, stop, levá 6 dlouhá, 200 skrz dolík, do cíle. Tak jo, tak díky, kdo se díval, dobrou noc.